Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dneska jsem si pro vás připravila případ ze Slovenska. Tady tento případ mnoho z vás možná budete znát, ale musím vám teda říct, že i když já se opravdu snažím zpracovávat takové ty ne tak často zpracovávané případy, tak je to už těžší a těžší, protože mám pocit, že skoro všechno už je tak nějak známé a zpracované, ale tak nedá se nic dělat. No a v dnešním případu bude tedy pachatelem pan Štefan Pantl. Štefan se narodil v roce 1954 v Bratislavě do takové průměrné rodiny, řekla bych. Měl čtyři sourozence a když jsem pátrala po tady těchto informacích ohledně jeho dětství, tak jsem nenarazila na nic znepokojujícího. Rodina byla opravdu běžná, žádný alkohol, žádné duševní poruchy, takže na první pohled opravdu bylo všechno v pořádku. A co se týče Štefana, tak, jak jsem řekla, na nic zvláštního jsem v jeho prostě nenarazila. V dospělosti Štefan začal pracovat jako mechanik měřících přístrojů, a v 25 letech už byl ženatý a měl i malého syna. Takže, jak už to v mnoha případech bývá, tak na první pohled dobrý, uspořádaný život, ale ve Štefanově hlavě se muselo odehrávat něco, co nebylo úplně v pořádku, protože to, co provedl v roce 1979, tak to už dobré rozhodně nebylo. Nejprve se ale přesuneme do roku 1978, tedy do roku před tady těmito otřesnými činy, které Štefan provedl a ke kterým se dostaneme později. V tom roce 78 totiž došlo k takovému prvnímu agresivnímu činu, nebo tedy alespoň k prvnímu, o kterém víme. V létě toho roku se totiž Štefan seznámil v restauraci s jistou Martou. Štefan velmi rád takto sváděl a seznamoval se s dívkami. A on na první pohled nebyl nějak nesympatický, takže se mu to většinou uh, dařilo se s někým takto rád do řeči. No a s Martou se šli potom uh, v noci projít na koupaliště, kde už se ale začala projevovat Štefanová. Taková ta agresivní povaha. A když Marta odmítla nějaké blížší zblížení, tak Štefan dostal vztek a to zblížení si vynutil prý několika fackami. No a co byla bohužel veliká škoda, tak bylo to, že Marta tady tento čin nikomu neřekla. Musím ještě zmínit, že v té době to bohužel nebylo tak, jak dnes. A i když teda dneska možná taky se najdou jedinci, kteří zlehčují, když žena tady podobné chování e, nikomu řekne nebo nahlásí. Ale v té době opravdu e, se tohle přímoc neřešilo, nebo neřešilo. Řešilo se spíše to, že si ta žena za to možná mohla sama a podobně. A prostě, bohužel, i asi tady z tohoto důvodu ty ženy tady tyto činy příliš často neohlašovaly. Bohužel. Štefan tedy dostal to, co chtěl, a Štefan se považoval za neodolatelného, a většinou se mu opravdu dařilo získat to, co chtěl. A právě odmítnutí dokázalo vyvolat jeho agresivní chování. Další velmi agresivní čin se odehrál v lednu roku 1979. Tehdy slavil Štefan se svými kolegy a přáteli narozeniny 31-leté Ani, kterou poznal až v ten den oslavy. A co jsem tak pochopila, tak on původně na oslavu pozván nebyl, ale přivedl ho tam kamarád Miro, který byl bratrem Any a v bytě byl i s jeho přítelkyní. Takže Celkem ty narozeniny oslavovali ve čtyřech. Ještě dodám, že Štefan byl i oblíbený mezi kolegy z práce. Byl přátelský, dobře dělal svoji práci, takže ani tady v tomto ohledu nebyl žádný problém. Takže v ten lednový večer probíhalo všechno nejprve tak nějak poklidně, jenomže všechno se zvrtlo v momentě, kdy došlo pití. A miro s přítelkyní se rozhodli, že skočí koupit nějaké další pití a nechali tedy Štefana a Anu osamotě, osamotě v tom bytě. Oni se spolu nejprve uh, začali jenom tak bavit, a už asi byli i posilnění tím alkoholem. A tak ten hovor už byl takovej otevřenější a Anna si prý měla stěžovat na nějaké vztahové problémy a Štefan i přesto, že měl doma ženu, tak ani začal říkat, že má také starosti, že je rozvedený a tak dál, prostě takové ty oblbovací řeči, řekla bych. No a potom se pokusil Anu svádět. Ale o tohle ani rozhodně nešlo, Ona si opravdu chtěla jenom povídat, ale tady tohle ve Štefanovi probudilo opět tu jeho agresi. Prostě to odmítnutí nemohl snést. A Štefan reagoval tak, že vytáhl kapesní nožík a začal ani hrozit. A i když to pro Anu muselo být naprosto šokující a nečekané, tak ona zachovala klid, zachovala klidnou hlavu i tady v té situaci. A pokusila se s tím Štefanem tak nějak mluvit a rozmluvit mu to jeho agresivní chování. Ona mu také samozřejmě připomenula, že se mají za chvíli vrátit ti přátelé, že přece jenom šli pro pítí a za chvilku budou zpět. Ale Štefanovi to bylo prostě v tu chvíli úplně jedno. A on začal vyhrožovat, že zabije každého, kdo se mu postaví do cesty. Dokonce ten nůž ani přiložil na krk tak silně, že ji i pořezal. V tu chvíli naštěstí vešli kamarádi a hnedka jim bylo jasné, že něco není v pořádku. Ana byla pořezená, úplně vyděšená a Štefan začal zmatkovat a začal říkat, že jenom tak blbnul, do toho se omlouval, ale přitom to jako pořád to obracel, že to byla jenom nějaká hra, ale tady to tomu přátelé samozřejmě neuvěřili a vyhodili ho z bytu ven. No... Co bychom teďka asi většina z nás udělala v dnešní době, tak já bych okamžitě zavolala policii. Jenomže zde to opět bylo jinak a mělo to ještě pokračování. Ta Anna se chvilku z toho činu zpamatovávala a rozhodla se, že se to ohlásit musí, ale telefon doma neměli. A tak se Ana rozhodla, že nebude čekat až do rána a zajde na policii pěšky, protože. Ta policejní stanice nebyla zase tak daleko od místa jejího bydliště. A další věc za mě teda velmi zarážející je to, že Anu nechali jít ti kamarádi samotnou. Bylo to ale tak, takže Ana ještě tu noc se sama vydala na policejní stanici. Jenomže, co nikdo v tu chvíli nečekal, tak bylo to, že oni Štefana sice vyhodili z toho bytu, ale to neznamenalo, že úplně odešel pryč. Štefán totiž neodešel a jakmile uviděl Anu, že vychází z bytu, tak ji začal sledovat a opět ji velmi brutálně napadl a začal jí vyhrožovat, že prostě bude zle, pokud ho udá. Dokonce jí měl potom ještě dát i nějaké peníze, aby prostě mlčela. No a bohužel Anna nakonec opravdu na tu policijní stanici nedošla a ani tento čin nebyl ohlášen. Tady už teďka vidíme, že ta jeho agresivita se stupňovala. U toho prvního napadení to byly v uvozovkách jenom facky, teďka už to bylo surové napadení s nožem, takže co bude dál? K dalšímu přepadení došlo 8 měsíců po tady tom útoku na Anu. Tehdy Štefan popíjel a procházel se noční Bratislavou a zavítal i do hotelu Krim, kde uviděl sedět na recepci ženu, která se mu zřejmě líbila a chtěl se s ní zblížit. Žena ho ale jasně odmítla a toho tak rozuřilo, že ji na té recepci chytl pod krkem a začal tam škrtit. Žena se bránila a křičela a naštěstí její křik zaslechl prý nějaký její kolega z hotelu a přiběhl jí na pomoc a tak se dal Štefan na útěk. A prosím vás, ani tento čin údajně nebyl nahlášen. Prostě třetí čin, který mu prošel a kterým se možná mohlo zabránit tomu, co nastalo za několik dní po tady tomto útoku. 12. září roku 1979 se totiž vyšli Dvě kamarádky a kolegyně, Olga, které bylo 24 let a Vlasta, které bylo 22, obě dívky spolu bydleli a ten den si teda vyšli ven, plánovali si nákupy, měli v plánu oslavit nějaký svátek ještě s nějakou jejich další kamarádkou a potom večer měli domluvené kino. No, nakonec se ale ty plány trošku změnily, protože v kyně už nějak nebyly lístky a dívky nakonec pokračovaly v zábavě a přesunuli se do pivnice, která se jim bohužel stala osudným místem, protože zde se setkali se Štefanem. Štefanovi tedy v té době bylo 25 let a popíjel zde ještě s nějakým kamarádem a mu se velmi líbila ta vlasta, On si k ním přisedl ke stolu a začal se seznamovat. Samozřejmě opět počas večera zatajil, že má manželku a syna a začal mluvit o tom, jak mu byl přidělen nový byt a že si tam můžou uh, dát ještě spolu nějaké víno a že tam vlastně může potom zůstat, aby potom po cestě domů se jí něco nestalo a podobně. A podle všeho to vypadalo, že vlastně Štefan se Vlastně asi i líbil, protože opravdu v jeho přítomnosti ty dívky trávily skoro celý večer. A tak mu vlastně dala podmínku, že k němu dobytu teda půjde, ale rozhodně ne sama, že s nimi musí jít i Olga. A opravdu tedy nakonec šly ke Štefanovi všechny tři. Všichni tři. A prosím vás, holky, opravdu jako nikdy nechoďte s cizím chlapem někam domů. Jako já vím, že se to lehko řekne, spousta z nás dělalo v mládí jako různý kraviny a opravdu třeba někdo takhle potkal svoji životní lásku, ale jako prosím vás, nedělejte to. Ty dívky k němu opravdu teda šly do toho bytu a začaly tam ještě popíjet a povídat si a tak dál. A oni opravdu od toho nečekali nic víc, oni si chtěli jenom povídat a bavit se, ale Štefan měl prostě jiné plány. Po chvíli se Olga, která už byla docela unavená, přesunula se do obýváku na gauč a Vlasta se potom přesunula do ložnice, kam jí ale následoval ten Štefan, který už si nechtěl jenom povídat. Ale ta Vlasta ho jednoznačně odmítla a odmítla ho s tím, že opravdu už, už chce spát. V tu chvíli se Štefan rozhodl, že to půjde zkusit ještě na tu Olgu, a ta Olga už spala v obýváku a ona ho prostě v polospánku taky nějak jako začala odmítat. Takže Štefan od nich odešel do koupelny, kde si dal sprchu. A těžko říct co se mu odehrávalo v hlavě, ale jakmile on vyšel z té sprchy, tak si vzal župan. Šel za Olgou a pomocí pásku od županu jí začal škrtit a sexuálně ji napadl. Potom uh, ji dál škrtil, dokonce ji měl i pokousat a skákat snad nohama po krku, prostě fakt musel být jako hodně rozzuřený a tak to vlastně pokračoval až do té doby, dokud Olga nezemřela. Potom se přesunul do ložnice, kde ležela vlasta a tu také velmi brutálně napadl, potom ji dokonce přinutil jít k tělu té zavražděné Olgy a donutil jí, aby se dotýkala jejího těla a opravdu zřejmě strach vlastně nedovolil, aby mu v něčem odporovala. A potom se spolu měli přesunout do koupelny, kde se umyli a Štefan vlastně nabídl procházku. V ten moment už měl teda Štefan ale v hlavě jasný plán. Ale Vlasta v tom ještě viděla nějakou prostě naději, že venku si ji přece určitě někdo všimne, že jí určitě někdo pomůže, ale bohužel pomoci se nedočkala. Štefan ještě před odchodem z bytu omotal opasek kolem krku a tak to opravdu vyšli ven. Mělo to být tehdy velmi brzo ráno, kolem půl paté a myslím, že to byla opravdu veliká smůla, že prostě si jich nikdo nevšiml, protože vidět takhle, jak muž vleče na opasku vyděšenou ženu, tak to doufám, že by se na to opravdu někdo nahlásil. A Štefan vlastu vedl k nějakému železničnímu násipu, kde měl v plánu ji prostě zabít. Dokonce on měl tu drzost jít s vlastou i kolem bytu, kde v tu dobu spala jeho žena se synem. A ti vlastně byli v tu dobu u manželčiných rodičů. A e, já předpokládám, že oni se e, chystali přestěhovat se do onoho přiděleného bytu, jo, kde tedy Štefan před chvílí vraždil. Po cestě se nakonec Vlasta přeci jenom pokusila si zachránit život a ona se mu v průběhu té cesty vysmekla a začala utíkat, jak jen mohla. Ale bohužel zakopla, spadla a Štefany dohnal a zabili. On se potom vrátil zpátky do bytu, kde ležela Olga, uklidil tam a tělo Olgy si hodil přes rameno. A takto si opět vyšel ven, a to tělo nesl na místo, kde ležela mrtvá vlasta. A prostě opět pro mě naprosto neuvěřitelné, že si ho prostě nikdo nevšiml. On nakonec potom ještě ty dívky okradl, vzal jim peníze, a jejich kabelky potom hodil do Dunaje a prostě jako by nic odešel domů za svou ženou. Následující den opět potom dělal jakože nic, ke své ženě měl být pozorný. Dokonce jí měl věnovat i řetízek té nebohé Olgy. A dokonce i tu jeho ženu vzal následující den do toho jejich nového bytu, kde tedy k činu došlo. A tam si jeho žena, tak jako každá žena, všimla si toho, že tam jsou vytažené tři skleničky. Takže i hned si jako říkala, co tam dělají prostě tři použité skleničky. Ale vzhledem k tomu, že ona svého manžela. Asi docela znala a věděla, že je takový jako přátelský, takže si radši udělala takový obrázek, že jsem asi na chvíli pozval nějaké přátele nebo něco podobného. No, ale netrvalo to dlouho a po dvou dnech potom spáchaném činu, tak byla objevena těla. Našli nějaký náhodný kolem jdoucí a vyšetřovatelé velmi brzy zjistili totožnost dívek a bylo také spousta svědků, kteří dívky viděli. A to i ve společnosti Štefana. Nález těch těl byl odvysílán i v televizi a v tu dobu už muselo být Štěf, Štefanovi jasné, že prostě to je jenom otázka času, kdy si pro něj policie přijde. A prý to psychicky nevydržel a svěřil se své manželce, co se v tom jejich novém bytě odehrálo. Samozřejmě neřekl pravdu, takže za mě je jako těžko říct, jestli to opravdu bylo nervové zhroucení nebo prostě jenom nějaký promyšlený tah, protože. On potřeboval alibi, takže neřekl, že je prostě zavraždil, ale on začal říkat takové verze, že za všechno může ta vlastá, že on jim ublížit nechtěl, že to ona ho navedla, takže prostě nevím, co všechno jí napovídal, ale ta jeho manželka mu uvěřila a rozhodla se, že ho podpoří. Následně opravdu netrvalo dlouho a celkem pět dní po spáchání toho činu, tak byl Štefan zatčen a začal kolotoč všech těch výpovědí, do kterého se nakonec začala teda zamotávat i ta jeho žena, která ho kryla a dokonce on měl obvinovat i nějakého dalšího kamaráda, jo, že za všechno může nějaký ten další kamarád, že on je prostě nevinný. Ale strašně moc důkazů svědčilo proti němu. Dokonce spolu s manželkou schovali župán a pásek od toho županu, kterým ty dívky uškrtil, a oni ho ukryli do kotle někde u nich ve sklepě, kde ho tedy policie našla. Takže Štefan byl opravdu jasný pachatel. A co se týče té jeho ženy, tak se uvádí, že buď opravdu ho tak hrozně milovala, že tady tohle všechno pro něj udělala a nebo z něj měla strach, protože údajně i jim měl být, takže to možná dělala všechno ze strachu. Tady po tomto činu se nakonec rozhodli vypovídat i dívky, které v minulosti Štefan napadl. A jako já si myslím, že pro ty dívky to vůbec nebylo lehké se s tím vyrovnat. A prostě žít s tím, že co kdyby to tehdy ohlásili, jo, ale Opět připomínám, že prostě ta doba k těm obětem sexuálního napadení nebyla vůbec přívětivá a dokonce i po tom, co Štefan napadl tu Anu, tak vlastně i ti kamarádi o tom věděli a prostě nikdo to nenahlásil. A všechno to směřovalo jakoby k tomu, že ta Ana je přecitlivělá a prostě, že Štefan ano, že to přehnal, ale prostě ve finále ji neznásilnil, nic se nestalo. Prostě Takové zlehčování. Prostě ta doba byla jiná tady v tomto. Takže rozhodně jediný, kdo za to všechno může, tak je jenom a pouze ten Štefan. U Štefana znalci nepotvrdili žádnou sexuální úchylku, ale opravdu velmi dominantní u něj byla ta jeho agresivita. Určili, že On má psychopatickou osobnost s velkými sklony k agresivitě a to i bez toho, aniž by mu tady toto chování způsobilo třeba alkohol nebo vyloženě nějaká hádka. Takže tady bylo opravdu jasné, že on je nebezpečný pro společnost a i tím, jak se vlastně stupňovaly ty jeho činy, tak prostě bylo jasné, že nějakých pár let ve vězení tak ho nenapraví a vzhledem Vzhledem tady k tomu všemu, tady k tomu všemu, co udělal, tak byl nakonec odsouzen 25. dubna roku 1980 k trestu smrti. On se proti tomu odvolal, ale odvolání bylo zamítnuto a o milost potom už nežádal. 30. července roku 1981 byl Štefan ve svých 27 letech popraven. No, zhrnutí tady toho celého případu. Jako tady vidíme opět někoho z na první pohled běžné rodiny a stal se vrahem. Já vždycky říkám, o, nikdy nevidíme, co se v té rodině opravdu dělo, takže těžko říct, a nebo jestli on se opravdu s tou agresivitou jako už narodil a nedokázal to potom ovládnout a nepracovalo se s ním nějak, nevím. Každopádně je to hrozný, co se stalo a určitě poučení pro dívky a pro ženy, jak jsem říkala, nikdy nechoďte takto s cizím člověkem. Mě to opravdu hrozně prostě vytáčí nebo štve a mrzí, že se tohle děje. Já opravdu i své dceři vtloukám do hlavy, že prostě kdyby někde měla zůstat sama a neměla se jak dostat domů, tak prostě ať volá mě nebo Taťkovi, prostě abychom pro ně přijeli, ale jenom ať ji někdo cizí nedoprovází. Jako já vím, že ublížit může i někdo blízký, to se samozřejmě děje taky hodně často, takže nevím, já ho možná nebudu pouštět nikam. Jako samozřejmě já to takhle jako nemyslím, ale prostě buďme všichni na sebe moc opatrní. Z mé strany je to už asi k dnešnímu dílu a všechno byl to fakt prostě za mě hrozný čin. Já jsem to tak nějak jako by prožívala a fakt to na mě úplně, úplně se to ve mně pralo a vřelo. Hrozný čin tady toto. A ten trest si myslím, že v jeho případě asi byl zvolen dobře. No a už je to asi opravdu z mé strany vše tady k tomuto dílu. Já jsem vám ještě chtěla opravdu strašně moc poděkovat za vaši podporu, za ty vaše krásné komentáře, které mi píšete, opravdu mi to dělá radost, posouvá mě to dál. A pokud mě ještě neodebíráte a líbí se vám má videa, tak určitě dejte odběr. No a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se moc krásně a ahoj.